Někdo tu napsal touhu na plot a asi čekal, co se bude dít, někdy to nejde všechno vypnout, o nic se neprosit. Písmena řvou mi do mých očí, každý den včerejší, anonymní zprávy ničí, lidi čtou, ale neslyší, co pro ně může znamenat těch pár slov. Mizí pod tlakem, co nemůžeš najít, radši nehledat a večer zajídat to vlašákem. Jenže co když ti rohlíky přestanou chutnat? Co když ty díry v síru nevymizí? Co když další rána nechceš už potkat? A je ti jedno, co ti nabízí v televizi, v televizi. Někdo tu napsal bílou barvou, co asi bál se říct, věci, co se těžko stanou, když čeká něco víc než okoralí kousky chleba, stihnout i to, co se nedá, okoralí kousky sebe, stihnout i to, co nejde. Co ho sužuje, je hlad, ale ještě neví po čem. Co ho sužuje, je hlad, ale ještě neví po kom. Tak píše o tom. Co když ti rohlíky přestanou chutnat? Ta-da-da-da-ta-da. Co když ty díry v síru nevymizí? Ta-da-da-da. Co když další rána nechceš už potkat? Ta-da-da-da-ta-da. A je ti jedno, co ti nabízí v televizi, v televizi. Tobě to nevadí, tobě to nevadí, tobě to nevadí. Tobě to nevadí, tobě to nevadí, tobě to nevadí. Tobě to nevadí, tobě to nevadí, tobě to nevadí. Tobě to nevadí, tobě to nevadí, tobě to nevadí. Tobě to nevadí, tobě to nevadí, tobě to nevadí, tobě to nevadí. Co když ti všechno přestane chutnat? Co když ty díry v nás už nevím? Si čekám, co se bude dít, někde to nejde všechno vypnout, o nic se neprosit.